Doprava bude, bude se odlítat z letiště Václava Havla v Praze ve 13.35. Přestup bude v Londýně Heathrow. Přílet do Londýna bude 14.40 a odlet z něho bude 17.50. Přijet do Istanbulu bude 23.40. Cena letenky z poplatky, tak si na osobu 15.668 celka. Celková cena i z ubytování na osobu je 23.663. Ubytování? Tady je ubytování, takže cena ubytování činí 7 995 Kč. Délka pobytu je 10 dní. A je tam teda stravování, snídaně, oběd a večeře. Výlety Palác do Kapy 220 Kč a Jelé vstup 220 Kč a Aya Sofia vstup 100 Kč. To je tak jeho finishing, kde jsou všude ty. Hlas. Neslyšíme. To je ten jo, kečun, kde jsou všude ty kešky. Aha, takže jste si našli kešku. Jste zapomněli, že?